Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho let's play za Synthoid Hive DLC Synthetic Dawn. Nemáme se kam rozšiřovat. Tady je úplně prázdno, žádná planeta, jo, je to prostě pustý tady. Nic tu není, až tady je malinká planetka o 10 místech. To je hrozný. Takže jediným, ještě máme teda možnost tady. Tady a tady si myslím, a tady. Takže tady bychom měli začít rychle prozkoumávat. Nevím, proč lezu sem teda. Je tady nějaká planeta? Ale když to sem rychle prozkoumat, musíme to tam vyzjistit. No, samozřejmě možností, kam se rozšiřovat, je sem, že jo, ještě. Prostě jít do války a dobít si nějaký to území. To je samozřejmě nějaký možnost. Problém je, že my na to si myslím nemáme v současné chvíli, vzhledem tomu, že naposled, když jsem se koukal, tak stav flotil byla nějakých 600, jsme měli firepower a on měl 1000, přes 1000. Takže kdyby měl flotilu na planetě a měl tam ještě vlastně shipyard, tu loděnici, tak my bychom byli bez šance na dobití. Jo, takže úplně zatím si nejsem, nevěřím si moc na to. Nemáme na to dostatek robotů, ale měli bychom teďka rozjet tak nějak to období prosperity. Měli bychom se ustálit, měli bychom zvýšit produkci, měli bychom vyvinout nějaké nové věci a myslím si, že na to pak budeme mít. Tak, Izval dokončil co? Surface construction, něco jsme tady dokončili. Stavbu na povrchu, výborně. My musíme mít 5 populace na planetě, aby tahle ta základní budova, ten deployment post shell upgradeovat. No, jakmile budeme mít 5 populace, což je 1, 2, 3, 4, a myslím, že i 5 se počítá tohle asi, tak budeme moci upgradeovat. My jsme tady, se nám rozšiřuje tohle s tom. Počkej, to nemusíme takhle dělat. Nebo rozšiřuje, kolonizuje teďka teprve, takže to zabíráme, co znamená, že bychom teoreticky... mohli zde, kdyby byla nějaká planeta. Tady je akorát Zabín, což je Frozen World. Takže půjdeme rychle sem. Já to pak prozkoumám všechno, ale planety jsou prostě přednější. Tohle z toho... Frozen World, to se dá ještě prozkoumat, ne? Frozen World, nebo Frozen World je neobyvatelný. Barren World, to se pak zjistí vlastně až. Ne, Frozen World, jasně. A to nebylo, to nebylo poskoumené. Mě zajímalo, jestli se dá právě zjistit ještě další Imperium navázalo s námi kontakt. Entry Combine. Zahájit vítací protokol. Sem prvé tohle, primárně planetu. Tak. Teoreticky bychom taky si mohli zabojovat tady s těma místníma. S těmahle spíš, tohle Emerald Roamers. I když předpokládám. Já nevím, co to bylo zač, jestli to byly takový ty, hostiles, dobře. Uvidíme, mohli bychom tam vyslat pak flotilu. Tak, zde budeme muset stavět populace. Chtěl by to nějaký energy, takže zde postavíme populaci. Zde postavíme důl, basic mine, ano.
Tak, zde všude stavíme populace. Jak jsme na tom tady? Hele, můžeme upgradeovat. Super, co potřebujeme? Potřebujeme physics. Ano, potřebujeme physics, tam jsme fakt na tom hodně špatně. I když engineering je na tom taky špatně. Má jenom, tohle mají plus 26%, ale to díky tomu, že mají bonus computing. Ale potřebujeme podpořit physics, takže postavíme laborku na physics. Physics lab. Na Izvalu tam čekáme na ten upgrade. Můžeme zatím odblokovat nějaký políčka. Tady jsou minerály minus. Právě teďka přemýšlím, jestli vůbec tady stavět minerál. Tady můžeme postavit další populaci na physics lab. Zipir, tady potřebujeme taky populaci. My jsme... Zde máme... Jo, 5 populací, takže to je... tady je to vůbec super. Zipir má physics output, okej. Okay. To nemůžeme teďka... Tu populaci můžeme přesunout, takže ono to je ve výsledku jedno, ale... No teďka vlastně stavíme populaci. Tady ještě brzo, tady brzo. Tady se staví populace, že jo? Ne, teď se staví populace. Záhada. A... Construction ship. Počkej, kde seš? Neobjevil jsi žádnou planetu. To mě mrzí. Když jsem. Ty. Co ty tady děláš? Pojď sem. A pak běž tam. Dobře. Construction ship. Co ty děláš? Stavíš. Dobře. Stav rychlejc. Tady to bude už pak natěsno. Tady nevím, jestli bychom se spojili. Je možný, že jo, protože ono tohle se ještě zvětší, ta hranice feratonu. To se ještě rozšíří. A kdybychom měli takhle, já myslím, že se spojí. Výborně. To se staví. Je paráda. Tak, jak jsme na tom teda s vědou? Zvěda. Věda se blíží tady ke konci, super. Na Mechazu jsme dokončili upgrade. Paráda. Můžeme něco ještě? Nemůžeme. Můžeme odblokovat. Můžeme, tak to odblokujeme. A můžeme od... Co jsme jako... Jo. Construction ship. Musíme postavit vědecký ty, taky vědecký... primárně asi... Dáme postavit nějak na našem území. Můžeme teoreticky, víte co, my tady máme ještě planety, takže my teoreticky můžeme jakoby kolonizovat v rámci našeho tady našeho systému. Máme zovod. Ale můžeme kolonizovat, to určitě můžeme kolonizovat. To by bylo fajn, co to dává? Build cost minus 10%, to je super. Habitability nás úplně... Počkej. Potřebujeme colony ship. Mi neříkej, že nepotřebujeme. Oh. Oh, aha, to jenom, já už jsem myslel, že, už jsem myslel, že tady je nějaká nová mechanika, kdy můžu kolonizovat, aniž bych potřeboval colony ship, ale ono mi to akorát nabízí stavbu té kolony lodě, že jo, colonize, jo, a colony ship, takže, to je jenom taky jakoby urychlená kolonizace, ne, že by to bylo jiný způsob, ne, že by to byl jiný způsob kolonizace, ale jenom takový urychlenější. Víte co? Já myslím, že jednu věc bychom mohli udělat a to, že bychom mohli postavit konečně asi po 150 milionech letech další construction ship, to se docela hodí asi, co? Mohli bychom... jo, technologii jsme vyzkoumali, super. Takže, society. Co budeme dělat society? Energy storage capacity terraforming. Energy siphon to nám zůstane, protože to jsme, jakoby, to už máme část vyzkoumanou.
Colonial Centralization Planetary Processor. Mineral Output Energy Credits. Plus 2 plus 2. Produces 6 energy. What? To je další level, ne? What? To je dobrý. Cheaper War Demands. War Demands cost are reduced by... Ty krásu, tady jsou samý dobrý věci, ale... Ale mi se líbí tohle. Mi se líbí tohle. Co to je edikt nějaký tohle? Hlásí Mineral Spot. Můžeme se podívat ještě na ty edikty, možná se můžu podívat. Tady co? Vesmírný torpéda. Tohle je základ, to musíme mít. Tak a... Kde to máme? Tady. Jo, vlastně proto já mám velký to society, protože já dávám... No mi to myslím, že někdo dokonce psal. Jsem na to úplně zapomněl. A... No necháme to na society, protože to je fakt nejdražší a ono to dost pak podpoří ekonomiku, takže to tady necháme, to se mi líbí. Já jsem na to úplně zapomněl, ty bláho. A hlavně jsem úplně pak... Já jsem si přečetl ten komentář a pak jsem samozřejmě taky nezapomněl, protože já si to vždycky přečtu třeba ráno na mobilu nebo v práci nebo prostě někde. A pak když to natáčím, tak samozřejmě už nevím, co mi kdo psal, tak... Takže tak. Možná bychom mohli udělat ještě další construction ship. My kdykoliv můžeme zničit, že jo. Na Feratomu, Spaceport určitě, tak. Tady není žádná planeta, to je blbý, ještě tohle je šance. Tady je šance, ale to už je fakt daleko asi. A tady je šance. To je fakt blbý. Dobře. Tak, ty si zajeď. Už zase nemáme moc kreditů, takže budeme muset podpořit trošku kredity. Kredity, minerály. To postav tady všechno. Tak. A ty máš teďka smolíka, protože na to nemáme. Tak, jasně, dobře. To máme tady. Samozřejmě tam nic není, ty pokračuješ dál, tak se mi to líbí, tak. Izval, na Izvalu, co máme na Izvalu? Populaci, výborně, postavit, výborně. Základní power plant, jasně. Na Zipperu postavíme laborku, to je samozřejmě Basic Science Lab, výborně, tak. Super. Populace teďka nemáme minerály, to je škoda. Hele, tady je to hezká planeta, ale... Tady je planeta, ale to je Molten, no. To je další Molten. A tady je toxic. Ty kráso, tady je to mrtvý. Možná byla šance. Co jsme? Mechazu Prime jsme... Co? Populaci. Výborně. Postavíme tady power plant a... Dobrý. Gum vylevloval, guvernér. A na Izvalu jsme dokončili konstrukci. Tady, jo, takže se počítá i ta populace v tom, na tom základním políčku a potřebujeme ještě minerály, abychom to mohli upgradeovat. No, my tady budeme stavět populaci na Izvalu. A chceme ji stavět tady teďka, nebo na Zipiru? Na Zipiru, protože máme 4, chceme 5. přece. Takže se hodí tady. Výborně. Takhle.
Pojďme na to. Tohle je fakt hezký systém. A obdrželi jsme záznam nebo přenos z nezávislé vesmírné stanice Rigan Commerce Exchange, kde se přeložili náš jazyk, OK? Vítejte. OK, vítejte. Tady jsou tamti. A kde ten? Kde jsou tamti? Co jsme teďka poznali? To nevidíme ještě asi. To je hezká soustava, to by se mi líbila. Počkej. Ty nemáš zase co dělat, co? Na mě to jasný. Pojď sem. System survey complete. Jo, ty se přesouváš. Škoda, není tam planeta žádná. Šance teda poslední zůstává zde asi. Tady je planet více než dost, ale všechny. To je plynný obr, to je jasně, to nemusím ani klikat. Všechny jsou mrtví. Tak, technologie, jasně, nový výzkum, super. Planet Fortification, nechci, Map the Stars. Survey Speed, Anomaly Research Speed, Planet Sensor Range 30. Gravitic Sensors, co to dává? Tracking. Tady jsou fakt blbý možnosti tohle. To se mi nelíbí vůbec. Máme Planetary Fortification, to jsem nikdy moc neto. Ty si to vyzkoušíme. Jsem nikdy moc neskoumal. Ta jedna construction ship byla teda trošku zbytečná. Dvě byly teda zbytečný. Ale se tam probourává ta jeho hranice. Je hrozný. Pojď sem a postav to. Anomalous surface variable detected. Já to vyzkoumej. Construction complete. Udělej tohle. Dobře. Tak. Jako mohli zajet na ten Feraton a postavit tohle. Mimochodem, my jsme dokoumali tohle. My potřebujeme upgradeovat spaceport na Mechazu, to je jasný. A hele, my se in the center of particularly large crystallized cluster of metal ships. Oh, alien origin, ok. So... V podstatě jsme našli nějaké nové motory a pohon a získali jsme technologii Ion Thrusters, což je bomba teda. Prostě jen tak. to je super, to se mi líbí tohle. Tak, všímají co dělat. Já jsem si chtěl, no já potřebuji 200 minerálů, abychom mohli upgradeovat loděnice. Dobře. Ty nemáš co dělat, ale tebe teďka nemůžu zaměstnat, takže máš smolíka. Tyjo, tady je takových bohatství, které zůstanou nevytěženy. Technological acquisition successful. Okay, máme tradici. Dobře, Frontier Outpost Upkeep, reduced by
50% menší upkeep Frontier Outpostu. A tohle je defect on increased ration cost caused by number of colonies is reduced by 20. The effect on increased... Jo, aha, takže efekt jakoby tý neustále se navyšující ceny těch tradicí, jo, protože s každou další tradicí se ta cena příští tradice zvyšuje, tak je snížena o 20%, to je zajímavý. Tak dáme tohle 100S a pak dáme tamto. Ale teď je to za 681 zase. Tak, něco jsme doskoumali, výborně. No a my začneme zkoumat něco nového a tím novým budou asi... nový armor bych to tak viděl, a nebo možná defense station. Oh, defense station, to musí být defense station, budeme potřebovat se ubránit. Tak, výborně, tohle doskoumal, nic tam nenašel, takže pojď zkoumat dál semhle, to by stačit zatím, takže takhle. Jo, máme 200 minerálů, máme Mechas Prime, jasně, Spaceport, upgradeuj, výborně, tak. Máme i další minerály, což znamená, že tenhle Yoda bude moc na Zipiru postavit tohle 100. Super. A... budeme muset něco udělat s těma kreditama. A na planety se teďka zaměříme. Teď jsme se zaměřovali hodně na ty stanice, takže se budeme muset zaměřit lehce na... na planety a zase tam stavit populace a vyskoumat to, takže Izval. Izval my potřebujeme upgradeovat, takže prve upgradeujeme a pak se zaměříme na další populace. Dobře, tady jsme to prohledali, nic jsme nenašli, tak se vrátíme semhle do těch dalších systémů. Škoda. Construction complete, paráda. Jo, tím se to trošku... to, výborně. Tak, 215. Já kolik potřebuji na tom Izvalu? 250... 300 asi. Zhruba. Dobře. Jasně, prozkoumej to. Příjem, tak všechny konstrukční lodě dokončili svou práci. Příjem minerálu je docela slušný. Můžeme upgradeovat, což nám přidá 4 energy kredity. Výborně, tady jsme postavili spaceport a díky tomu bychom teoreticky mohli být schopni... ještě nemáme. Co je tohle? Small giant is in fact not beneath the disruptive cover of thick dust, but a plant nonetheless. This is proven quite embarrassing to the astronomical community on Mechas. Nad tím, co se zdálo být jako abnormálně malý plynový obr, tak se ukázalo to, že pod vlastně povrchem, nebo spíš pod tou pokrývkou vířícího prachu, se nachází prostě normální běžná planeta. Sice pustina, pustá planeta, ale planeta. Což teda trošku strapnilo astronomickou komunitu na Mechazu Prime. Takže myslím, že našim astronomům na Mechazu Prime pěkně zrudly obvody. Ach jo. Herkules dostal 200 bodů zkušenosti. Jak to, že já nemohu... já to musím vyzkoumat asi, co? Prve tu loď jako takovou... že jo, nebo nemusím? Tady, jednak solar panely. To postavíme určitě. Já měl za to, že... no jasně, no, nám chybí technologie, prostě nám, mě to nenabídlo ještě tu loď přímo. To je... to je zajímavý. Zrychlíme víc. Hele, tady jsme našli planetu. System survey complete. Pak to prozkoumej tady. Tady kdyby se našla planeta, nebo tady někde... mezi těma třema. Tak by to bylo super. Hele, planetární deflektory.
Power Plant 2, to je dobrý. Global Energy Management, to je Edict a Energy Grid, ten dává dva energy kredity a plus 10% vlastně jakoby výrobu těch energy kreditů na té planetě daný, ale já chci tohle teďka. Tak, máme zase nějaký minerály, tak si tady zastavíme něco, takže populaci na to, tady na téhle planetě určitě, sakra, tady nemáme, tady jsme zapomněli Basic Power Plant, tady populace určitě, na Izvalu, jasně, tady populace, tak a na Mechazu taky dáme populaci asi, co, já myslím, že jo. Tak, dobrý, super, konstrukce dokončeny, průzkum dokončený, 11 minerálů, čtyřkovej, ty kráso, to je šutr, já ho chci, já ho nedostanu, no. Bych tady musel postavit zase ten Frontier Outpost a to mi zase sebere influence, construction complete, Na Zipiru můžeme postavit, zkoumej to. Buď to minerál, anebo energy kredity. No a já říkám, že tady postavíme energy kredity, protože máme jeden minerál, druhý, třetí, čtvrtý ještě. Takže dáme energy kredity. Spare parts depot. Robot build speed 15%. To se hodí na nějaký větší planetě, kde máte hodně políček. A bude trvat dlouho, než tam postavíte všechny populace. Uplink note. Jo. Tady bychom mohli postavit uplink note. Tady nic není. Máme ještě nějaký... Hele, máme, tady máme ještě ty planety bez... tady můžeme postavit tyhle ty budovy. Jako spare parts a uplink node. No jasný. Tak, my budeme upgradeovat, protože jsme tady upgradeovali tohle, můžeme upgradeovat další budovy. Takže určitě upgradeneme... jo, to je ta anomálie. Velká část asteroidů byla vyhloubená. Aby bylo umožněno konstrukci... lodinice. Jasně, že jsme zase našli lodinici, to nám přidává 3 engineering, to je krásný. Jak jsme na tom s... Engineering, budeme potřebovat engineering trošku popohnat, protože tam se nachází ty lodě. Na engineering, na Izvalu, takže engineering. Není tady něco, ne, dobře, engineering, tak. Jestli tam není nějaký bonus na něco. Na Zipiru. Super, upgradeujeme tohle. Paráda. No a já si myslím... sakra. Další mimozemštění vyluštili naši komunikaci. A to jsou Alary Imperium. To je hezký jméno, hezký znak. Výborně. Zahájíme vítací protokol. To jsou fešáci. Kontakty, jenom se podívám ještě, jak jsme na tom se vztahama. Spalv, to je jasný. Jak to, že s tím Opalglex jsme tak na tom špatně? Jo, protože máme... Ne, máme uzavřený hranice, okej. Okay. Alary jsou na tom líp než my, jo. Superior. Opalglex jsou superior a Spalv jsou... Jo, to není žádný Imperium jako takovýhle, to je nějaká ta karavana nebo něco takovýho asi, cestovní. Máme plus 40 vztahy, Xenophilia, Sophisticated Machines, Můžeme komunikovat. Můžeme něco. Tady prostě, mě tady chybí, kašlu na to. Chybí mi prostě promakanější způsoby diplomacie. What the hell? To je taky způsob. Prostě založíme si prostě tady
Jo, to je nějaký způsob. Můžeme založit tady. Každopádně, tohle je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z našeho Let's Play za Synthoid Hive z DLC Synthetic Dawn. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.